Dobrý den, jmenuji se Ludmila Cikánková a jsem ředitelkou základní školy Porozumění. Tato škola vzdělává děti se speciálními vzdělávacími potřebami. Je mi ctí, že vám mohu oznámit, že v letošním roce již po třetí přijmeme nové prvňáčky a taktéž, že otevřeme druhý stupeň, to znamená 6. až 9. třídu. Díky spolupráci s farností Beroun se staví další budova. V této budově budou nové učebny a taktéž výdejna jídla. Díky tomu můžeme rozšířit naši výuku i na druhý stupeň základní školy. V dubnu letošního roku se bude konat zápis prvňáčků, na který vás velmi srdečně zvu. Taktéž přijímáme žáky i z vyšších ročníků. Pokud je to váš případ, neváhejte mě kontaktovat, na všem se domluvíme. Je leden a za mnou je zatím staveniště, ale jak věříme, v září zde bude nová budova a já se moc těším na vás, těším se na vaše děti a na vše společné, co nás čeká. Děkuji vám za pozornost.